Dobrý den, jmenuji se Klára Bílá a v tomto videu vám ukážu svoji semestrální práci z předmětu multimediální a grafické aplikace. Jako historický artefakt jsem si zvolila husitské polní dělo neboli houfnici. Jedná se o replikovanou houfnici inspirovanou historickými kresbami, kterou si vyrobil můj táta. Pro bitmapu jsem použila jednoduchou scénu útočícího husitského bojovníka stojícího za pavézou. Na této bitmapě se také nachází easter egg, který je vidět až důkladnějším prozkoumáním. Tento easter egg poukazuje na rok 1948, kdy komunistická strana Československa použila husitskou revoluci k propagaci třídního boje chudých proti bohatým. Pro druhou bitmapu jsem zvolila scénu nabíjení děla železnou koulí. U vektorizace mi nejlépe šla metoda obtahem kvůli nepravidelným tvarům a úhlu focení. Pro dobrý výsledek automatické vektorizace jsem nejdříve z obrázku odstranila pozadí. Před 3D modelací jsem si změřila veškeré parametry děla. Při modelování jsem nejvíce používala řez stěn a jejich posun a také zakřivení hran. Materiály jsem vybírala tak, aby byly co nejvěrohodnější a také, aby měly dostatečnou kvalitu. Pro render jsem vytvořila jednoduchou scénu louky, kterou jsem použila v první bitmapě. K nasvícení jsem použila dvě světelné plochy.